Takže tohle je video o tom, jak jsem se nechal dobrovolně skemnout. Takže ten jeho skem spočíval v tom, že vlastně on se vydával za člověka, co duplikuje CSGO skiny. Tak jsem mu napsal, jestli mi jakože nenaduplikuje nějaký skin a nechtěl jsem na to jít jakože to, protože jsem věděl, že to je samozřejmě skem, že nic takového už není. Dřív to fungovalo, ale teďka už to neexistuje, žádný skem, už je to všechno opravený. Tak jsem mu poslal AVPčko, AVP PAV za asi 2 eura a on že jo, že to už duplikuje, že to, že prej to funguje jakože nějak, že nevím co tam psal, dávám tady pak screeny, že nějak něco s kódama, že musí nějak jako odkreknout kódy a že to pak se naduplikuje. Tak jo, dobře, věřil jsem, nebo jako nevěřil jsem tomu já samozřejmě, ale jako chtěl jsem vidět, co, jak to bude jako probíhat. Takže jsem jakože počkal pár dní a napsal jsem mu, jak je na tom. Koukal jsem se ještě předtím do jeho inventáře a tam bylo furt to jedno moje vipo, co jsem mu poslal. A že on mi napsal, že už má 2 ze 3 vip naduplikovaný a já jsem ho pořád v to druhý vipo v tom inventáři neviděl. Takže jsem mu to napsal. Když jsem mu to vyscreenoval a on to vypo asi koupil z marketu to druhý, protože on mi napsal, že ať počkám, že tam dá nálepku a že to možná půjde, tak tam je druhý vypo v inventáři, ale já nepoznám jakože rozdíl, na mobilu jsem nepoznal rozdíl, protože vlastně ty obrázky těch skinů na Steamu jsou úplně stejný, ne? Jakože prostě nevidíte tam kondici jak v CSku, že to je třeba poškrábaný a tak. Takže jsem to ze začátku nepoznal. A nakonec, samozřejmě se to dalo čekat, že jo. Napsal jsem mu po konci tradebanu a co si myslíte, že se stalo? No jasně, zablokoval si mě, takže jo. Lidi, fakt nevěřte tomu, je to totální skem. Neposílejte takovým lidem svoje skiny, radši si na ty skiny postivě našetřete a pak si kupte nějaký pěkný nožík a hlavně nevěřte na takový kraviny prostě. A jo, tohle by bylo z tohohle krátkého videa všechno, doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr a zatím zdar.